vyznávám mezi námi otce arcibiskupa, otce Jana Peňáze, velkého poutníka, zástupce Zlínského kraje, pana Pavla Macuru, starosty, kteří nám velmi pomohli s realizací poutní cesty a také jednotlivé dárce poutní zastavení. Rád bych nyní předal slovo otci Janu Peňázovi, který nám poutní cestu blíže představí. Pochválen buď Pán Ježíš Kristus. Poutník děkuje při své cestě Bohu za dary stvoření. Děkuje také za své tělo, že Bůh mu ho dal takové, že může jít. A my víme, že v lidském těle nejdůležitější kostí je páteř. Musí snášet takovou námahu, že je složená z jednotlivých článků. Poutní cesta. Cyrilometodějská poutní cesta z Velehradu na svatý Antonínek je jedním z těch článků, z těch obratů páteře všech poutních cest v Evropě, to je od Panny Marie v Černstochové hrobům svatého Petra a Pavla v Římě, i když samozřejmě nás těší všechny ostatní cesty. A je velice pěkné, že po této cestě, nazvané Cyrilometodějská, protože to jméno dělá reklamu po Evropě, ale i v církvi, budou moci lidé přicházet právě sem, aby viděli zblízka to, co jsem viděl právě já a byl jsem tím opravdu unesen, že i současní lidé, kteří používají nejmodernější technologie v zemědělství, jsou schopni a cítí přímo povinnost děkovat Bohu, dárci všeho krásného, i těch míst, kterými cesta vede. Děkuji za slovo otce Jana Peňáze, předsedy Matice Velehradské. Nyní bych rád poprosil o krátké slovo zástupce Zlínského kraje, pana Pavla Macuru. Zlínský kraj, stejně jako centra cestovního ruchu Východní Morava, velmi pomáhá v rozvoji většího putování a také tady ještě jednou zbytečně vítám. Dobré poledne. Já mohu jenom dodat veliké díky všem maticím, nejvíce teda matici svatoantonínské, matici velehradské, s kterými spolupracujeme již pár let, by se dalo říct, a jsem rád, že se podařilo dobré dílo. Budeme dál spolupracovat a věřím, že tam, kde to půjde, budeme poutní stezku rozšiřovat. Teď vybízím kolegy z Jihomoravského kraje, protože jsme tady na pomezí, aby se chopili další iniciativy a převzali po nás to rozvojové veslo a šli dál do Mikulčic a třeba až na Slovensku, a jak říkal otec Jan, klidně až k pravům apoštolským. A dovolte jednu osobní vzpomínku. Musím říct, že jsem rád, že v dnešní době vznikají také recepty, jak té uspěchané době čelit, a to aktivním způsobem. Že vyjdu ze svého domu a mohu naslouchat sám sobě, mohu naslouchat Bohu, a tak odpovídat na ty souvislosti, o kterých mluvil otec arcibiskup, a nacházet ty souvislosti ve svém životě a v životě druhých. A tak přeju mnoho takových poutníků a poutnic a všeho dobré vám. Děkuji panu Macurovi. Nyní bych rád poprosil o slovo otce arcibiskupa Jana Graubera a také o to, aby novou poutní cestu požehnal. Mým úkolem je jen přidat k tomu, co už bylo řečeno. Ať Pán žehná všem poutníkům, kteří budou tuto stezku poutnickou využívat, ať jim pomáhá dobře rozvíjet svůj život poutníka k věčnému cíli, a ať žehná taky všem těm, kteří se přičinili o vybudování té stezky, a taky těm, kteří se o ní budou v budoucnu starat. To bývá totiž někdy ještě trošku náročnější, než něco vybudovat. A o to nyní tedy poprosme. Modleme se.
Pane náš Bože, ty jsi stále na cestě se svým lidem a vedeš jej do zaslíbené země. Doprovázej všechny, kteří budou putovat po této stezce z Velehradu na svatý Antonínek, či opačně. Ať všichni zakoušejí tvou blízkost a jsou chráněni od všeho zlého. Ať šťastně dosáhnou cíle své cesty a navrátí se domů posíleni ve víře a obnoveni v lásce. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Amen.